Prostě jsem si řekl, že si vás takhle tak vyzkouším vzít sebou na procházku a během toho s váma sdílet nějaké moje, nevím, pocity, myšlenky, prostě co mě tak jako napadne během procházky, co tak jako chytne moji pozornost. Ale řekl jsem si, že prostě chci natočit nějaké video, jak budu na procházce a během toho, jak budu mluvit o nějakých věcech. Vlastně tohle video nebude nějaké jako úplně hyperaktivní, super dopaminově prostě nabušené, ale bude spíš takové jako klidnější, pomalejší, žádné jako šílené střihy, žádné jako efekty. Ani vlastně, že když moc nevím, o čem to video bude, nemám napsaný ani žádný scénář, že prostě si jenom takhle tak jako žvatlám do kamery, co mi zrovna tak jako přijde na jazyk. Tyjo, to je pěkné tohle. Nevím, jak moc to tam teda půjde vidět na tom foťáčku, ale prostě tady to má pěkné lístky, nevím, co to je, whatever. Každopádně jo, nevím, jak to půjde vidět na tom foťáčku, protože tady tohle video tak nenatáčím na mobil nebo na zrcadlovku nebo na něco takového, ale natáčím to na hodně starý kompaktní fotoaparát, který jsem vyhrabal z dětství ještě jako někde doma. A takže ta kvalita toho vlastně vůbec nevím, jaká bude. Předpokládám, že bude taková dost pochybná, ale chtěl jsem, aby to právě tak jako přidalo tomu vibe toho videa, že to bude prostě takové klidné, takové vintage a budeme se tady bavit o takových, spíš jsem měl v plánu jako více, jak to říct, spirituálních přírodních tématech. No prdele, já jsem strašný ezopíčus. Ach jo. Kokot. Tam je něco velkýho. To je taky jedna z věcí, to je docela zajímavý. Já mám prostě strach ze zvířat, nebo jak to říct, že když prostě jdu takhle tak nějakým prostředím, nebo takhle tak tu míru toho strachu, tak ovlivňují samozřejmě různé faktory. To, jak moc je světla, to, jestli jsem s někým, to, jak moc dobrý je rozhled, a sakra, začínám mít až takový strach, že se začínám úplně ztrácet v tom, co říkám. Jo, ale tohle z toho místo mimochodem je mega pěkné. Mám to tady dost rád. A už jsem tady točil i nějaké záběry k nějakému videu. Bahno! Ach jo, z toho mám fakt strach. Tudy má vždycky procházet, je takový zajímavý, jak je to tady takový uzavřený z obou stran. No, abych se vrátil ještě k tomu strachu z těch zvířat. Vlastně nevím, co k tomu chci říct, prostě je to jenom nějaký jakože strach z neznáma asi, nebo jak to říct, prostě z nějakého potenciálního nebezpečí, že když teďka to místo, jak jsem tam procházel, jak je to tam takové prostě z obou stran obklopené, že tam něco může být jakoby ve kři, člověk prostě na to nevidí a může se tam jako omylem dostat do blízkého kontaktu s nějakým zvířetem, tak je to takové jako docela nepříjemné prostě tady tenhle ten pocit pro mě a snažím se s tím jako různými způsoby pracovat a vlastně jsem se i dost snažil jako zjišťovat, jaký je původ tohodle strachu a nevím, prostě tady tenhle ten strach je určitou součástí nějaké mé spirituální cesty. Mimochodem tady ten strom mám mega rád, počkej, já na něj můžu i zazoomovat vlastně tady s tím foťákem. Hustý. Vůbec nevím, jaký to má, jak to vypadá ten zoom, protože ten displej, co to má ten foťák, tak není moc vypovídající o tom, jak to potom reálně bude vypadat. No ale když jsem zmínil tu spiritualitu, tak to je taky docela zajímavá věc, nad kterou občas rád přemýšlím. A to je vlastně, jak to říct, co to vlastně znamená ta spiritualita, nebo co to znamená pro mě. Protože dřív, tak jsem se rozhodně nepovažoval za spirituálního člověka a spíš bych řekl, že bych se
v té době označil za nějakého jako až vyloženě antispirituálního, nevím, jak přesně to říct, ale jakože v té době jsem vlastně ani nevěděl, jakože co to pro mě pořádně ta spiritualita znamená a neměl jsem jako o tom moc nějakou představu a byl jsem prostě tak jako, nevím, dogmaticky proti tomu, nevím, jak přesně to říct. Ale postupem času, jak jsem se začal jako dostávat k nějakým jako, jak to říct, mimochodem tahle cesta je, ty vole, tak teď jsem se mega posral. Ach jo. Mimochodem tahle cesta je taky mega nádherná, úplně miluju, jak se prostě kroutí a jde to jako takhle tak nahoru do toho kopce a tam jsou takhle ty stromy, to vypadá mega pěkně. Ale k té spiritualitě jsem chtěl. Vylezl jsem prostě spoza horizontu, spoza kopce a tam najednou takovýhle krásný výhled na západ slunce. Nádherné. Procházky takhle tak u západu slunce, tak jsou úplně taková jakože spirituální očista, až bych to tak jako nazval. A takhle tak procházky u západu slunce, tak já tomu rád říkám, jakože to jsou cirkadiálně optimalizační procházky, protože tím, že takhle se vystavíme tomu jakoby světlu z toho zapadajícího slunce, tak náš organismus z toho jako dostane signál, že aha, teďka zapadá slunko, to je jakoby ta nějaká takový kotevní část jako dne toho, jakým způsobem naše tělo vnímá jakoby orientaci v čase. Takže díky tomu naše tělo potom má vlastně lepší představu o tom, kdy je noc, kdy je den, kdy má prostě být vzhůru a úplně jako nabuzené, úplně jako maximální výkon a kdy má naopak zase být v klidu a kdy má spát a jakým způsobem to takhle dělat pravidelně. Ach jo, ale zase odbíhám úplně od tématu k tématu, to je úplná klasika u mě. Takže abych se vrátil k té spiritualitě, tak nevím vlastně vůbec, co jsem k ní chtěl říct. Pro mě osobně tak spiritualita asi nejvíc znamená jakoby nějaké zkoumání vlastního vnitřního světa a toho prostě, jak se cítím v různých situacích, jak na různé situace reaguju, jaký myšlenky prostě mám, jak které věci ovlivňují to, jak se cítím a tak. Prostě zkoumání toho vnitřního světa. A v tomhle tom dost vnímám jakoby paralelu s psychologií, že psychologie je taky jakoby zaměřená na zkoumání toho vnitřního světa. Akorát psychologie mi přijde, že je zaměřená i jako víc na zkoumání vnitřního světa i ostatních lidí a když to tu spiritualitu vnímám jako víc primárně zkoumání toho vlastního vnitřního světa. Ten západ je fakt krásný. No, zapadá slunko, což znamená, že za chvíli bude docela tma a nevím, jak to tady tenhle ten foťák zvládne, ale každopádně, abych ještě nějak dovysvětlil, proč jsem si tady tenhle ten foťáček vzal sebou, nebo ne sebou, ale proč jsem se rozhodl na něj natáčet tohle video, tak ten důvod je ten, že jsem to nechtěl natáčet telefonem, ale chtěl jsem, aby to mělo víc takový jako vintage look, prostě takový jako starší vibe a protože v dnešní době tak jsme jako ty technologie, primárně jakože ty telefony, tak už to přestává být takové, nebo přestává, už dávno to přestalo být takové, že bychom my byli ti, co používají ty technologie, ale už se to naopak z toho často dostává to, že ty technologie ovládají nás. A toho upřímně nejsem úplně fanouškem a myslím si, že to způsobuje jakoby spoustu problémů, že na tom tolik jako lpíme, trávíme u toho tolik času a tak. A já neříkám, že ty technologie jsou nějaké špatné nebo něco takového, to vůbec, já jsem naopak jako obrovský fanoušek technologií. Ale jsou to prostě jenom nástroje, které můžou být využité i jako pro něco konstruktivního, tak nějakým destruktivním způsobem. A takže záleží jako primárně na tom využití těchto technologií. A myslím si, že bychom ty technologie měli využívat víc tak jako
vědomně, prostě abychom znali jako důsledky našeho chování a na základě této vědomosti mohli udělat prostě nějaké jako informované rozhodnutí. WTF, nevím, proč se to vyplo. O čem jsem mluvil, co jsem chtěl říct? Telefony, něco jsem chtěl říct ještě k těm telefonům. Zatracené telefony, no jo. Co se týká jako mého osobního využívání toho telefonu, tak dřív jsem s tím měl dost jakoby problém, ale neuvědomoval jsem si v té době, že je to problém a trávil jsem jakože u obrazovky fakt jako extrémní, enormní množství času. Takže jako postupem času, co jsem se jako začal uvědomovat, jakým způsobem mě to vlastně ovlivňuje a co vlastně v životě víc chci dělat a že to jako není úplně jako v souladu s mou nějakou životní vizí trávení tolik času u té obrazovky, tak jsem s tím jako začal nějakým způsobem něco dělat, jsem mnohem víc jako mindful ohledně toho, kolik času denně trávím u té obrazovky a hlavně co jako na tom telefonu vlastně dělám, protože to si myslím, že tyhle dva aspekty tak jsou velice důležité, že jako nejde čistě jenom o to, kolik hodin u té obrazovky člověk je, ale co za věci tam dělá, co mu prostě, jakou hodnotu mu přináší to, co tam dělá a jestli si jako, jestli to, co tam dělá, jestli dělá jakoby vědomně a účelově, jo? Že třeba vědomně a účelově můžete jít někomu zavolat, někomu napsat, jít se podívat na mapy, vyhledat si spoj MHDčka, něco takového, jo? A to je za mě jako naprosto legitimní způsob využívání toho telefonu, který prostě člověku nějakým způsobem prospívá. Ale potom je takové to jako bezmyšlenkovité, neúčelné používání toho telefonu, kdy člověk třeba jde na nějakou sociální síť někomu jenom napsat, ale najednou se tam prostě zasekne na bůh ví jak dlouho a scrolluje tam úplně neže nesmyslné příspěvky. Ono to můžou být i jako zajímavé a jako přínosné příspěvky, stojí to opravdu člověku za to, aby si nechal krást a tříštit pozornost pro pár zajímavých příspěvků? No, nevím, to už asi na každém z nás, aby si to rozhodl. A další odbočka, mimochodem dneska je úplně nádherný den, protože je první takový jakoby den, co má takovej už celkem dost podzimní vibe, řekl bych, že dneska pršelo, nebo ne pršelo, spíš tak jako poprchávalo, bylo tak jako sichravo, je pod mrakem, už prostě začínají schnout různé rostliny, pomalu začínají, ty vole, hodně jsem se lekl, ano. Pomalu začínají některým stromům, některým druhům žloutnout listy a opadávat. Jo, takže už to začíná mít pomalu takové jako podzimní vibe. A já osobně hrozně miluju podzim, protože se mi líbí pozorovat přechod té přírody, té krajiny, že podzim a jaro, tak mi přijdou takové dvě období, kdy se ta krajina právě jakoby nejrychleji, nejintenzivněji mění. A to mi přijde hrozně krásný pozorovat a zároveň, jak je taková jakoby klidná, jo, prostě jak takové sichravé počasí, takové klidnější na podzimu, jo. A zároveň mi podzim přijde až takový jakoby poetický v tom, že všechno vlastně, jak to tak jako schne a připravuje se to na zimní spánek, jakoby. A všechno tak jakoby umírá, se může zdát, jo? Jo, že prostě tady věci schnou, padají listy, jo, začíná to potom tlít, hnít na zemi a všechno. A může se tady tohle zdát, že ty věci takhle se jako umírají jako něco negativního, jako něco nežádoucího nebo tak. Ale vlastně, když se nad tím člověk zamyslí jako nad nějakým celkem, tak tady ta část toho procesu je naprosto nezbytnou částí toho procesu. Protože kdyby to prostě takhle neuschlo, neopadalo, nezhnilo a všechno, tak vlastně potom na jaře by to nemělo z čeho jako znovu vzkvést, znovu vzrůst, protože by to nemělo z čeho brát ty živiny a všechno. A
tak to mi přijde takové jako poetické, že se to vlastně dá brát jako analogie k různým věcem třeba v lidském životě nebo tak. Ach jo, úplně jsem se v tom vysvětlování ztratil. Teďka jsem říkal jeden segment, ale řeknu to jinak. Prostě s Tadášem pracujeme na jedné takové aplikaci, jmenuje se to eMind, bude to seberozvojová aplikace a jedna z věcí, která v té aplikaci bude součástí, tak bude prostě snaha o nějaké vědomější používání té obrazovky, vědomější trávení času u té obrazovky. A celkově, jestli se vám líbí a dává smysl moje tvorba tak, a chtěli byste ji nějakým způsobem podpořit, tak úplně nejlepší způsob pro všechny, pro jakoukoliv podporu, tak je prosté a jednoduché sdílení. Když mezi své sociální kruhy zazdílíte nějaké mé video s nějakou vaší oblíbenou myšlenkou nebo vaším oblíbeným tématem, tak neskutečně pomůžete šíření těch myšlenek a růstu tohohle projektu, tudíž dalšímu šíření těchto myšlenek. Potom třeba na Vintedu najdete nějaké mé ručně customované trička a nebo na Hero Hero tak najdete nějaký prémiový obsah, nějaké videa o tématech, o kterých třeba nechci mluvit úplně veřejně, nebo podcasty a videa tam dávám s předstihem. Máte tam i slevu na ty custom trička a je to pouze za 3 eura měsíčně, můžete to zrušit kdykoliv. A je to pro mě hodně výrazný způsob podpory. A pokud si tohle video dokoukal až sem, tak se ti určitě bude líbit i tohle video.